Dáte, tak přejeme dobrou chuť. Trombon, housle, violončelo a taky bubny. Jde to podle vás k sobě? V Dobřanském rozmarném orchestru určitě ano. Sdružuje totiž muzikanty, nadšence, kteří si hráli jen tak doma pro radost. Pak ale našli odvahu a začali zkoušet společně. No a za pár měsíců je dokonce čeká první vystoupení. Rozmarný orchestr je totiž stále otevřený naprosto komukoli. Třeba i vám. Můžeme zabili. Raz, dva, tři, čtyři. S dirigentskou hůlkou stojí v čele Libor Opel. No a právě on loni na podzim rozmarný orchestr založil. Jsme schopni přivítat v podstatě jakýkoliv nástroj. Důležitá je jenom jedna věc a to je chuť dělat muziku. Důležitá je taky nějaká domácí příprava. Pojďme možná teda ten princip vysvětlit, jak je to vlastně všechno vymyšlené. Existují stránky toho projektu, když má někdo chuť, tak se zaregistruje a může si stáhnout noty. Ano, v úložišti notového materiálu si vyberete part, který vám vyhovuje, jak co se týče nástroje, tak to, co se týče obtížnosti, protože ke každému nástroji tam máme více druhů obtížnosti. Ten part si doma v klidu nacvičíte, přijdete k nám na zkoušku a s námi si zahrajete. Ivana Kohoutová, violončelo, co vás přilákalo do rozmarného orchestru? No, ta příležitost si zahrát v davu, no. Protože když jste na ten nástroj hrála a pak nemohla? Já se rok učím. A říkala jsem, že se nikdy tohle nemusí jako naskytnout, tak jsem říkala, no tak buď to půjde nebo ne, no. Zatím mě nemlátí dirigentským mávátkem. Pavel Potěšovec sedí za bicími. Hraju na bubny po 14 letech teprve rok. Takže já jsem měl pauzu a neměl jsem kde hrát. Vystřídal jsem pár kapel, s kterými jsem to zkoušel. Co říkáte na tu myšlenku rozmarného orchestru, vlastně té možnosti, aby si zahrál v podstatě kdokoliv, kdo má tu odvahu? Moje vyloženě parketa to není, protože já jsem rokový bubeník, že jo? A je to moje první zkušenost s orchestrem. Zuzá Frečková má teď pauzu, ale před chvílí jste držela v ruce a hrála na trombon. Hraju na něj asi 4. nebo 5. rok. Teprve. A tak to je zajímavé, Na že... starý kolena jsem se rozhodla, že začnu hrát na žesťový nástroj. Jinak jsem klavíristka. To skloubit ty nástroje, které jsou v tomhletom orchestru, je zvláštní, ale je to prostě kombinace, která vyplynula z toho vlastně, proč ten orchestr vzniknul. To znamená, libovolný člověk hrající na libovolný nástroj si jde zahrát. Já si myslím, že to v tom celku vyznívá docela hezky. Z Dobřany Jan Markup, Český rozhlas. Jsme s vámi i na Jižním Plzeňsku.